Marťánku, kde seš? V lanovce na výletě. Točí kolečka. Točí se kolečka, právě. Míšánku, je to dobrý? Tam už tam byl. To je naše. Já hátám předavě. Tak tady jde si tady. No, tady to chrání, abys nespadl. Tak to točí. No, to je lano. Proč se jmenuje to lanovka? Proto jede na laně. Lanovky. Šiško. To se jde kolik?